to se pořádně opálit. Pojďte dál. Ahoj. Fialko, co potřebuješ? No, já jen, že je tady bík. Bík? Opovaž se opustit. Opovaž se opustit. Opovaž se ho pustit. No, jak říkám prostě, opovaž se opustit. Ale on za chvilku přijde, já jsem ho pustila. To se ze mě děláš srandu? Ne, nedělám. No a až skončí návštěva, tak pak půjdeš natáčet, jasně? Neboj, bík sem nikdy nesmí jít. Bík! Bíku! Kokře! Uf. Co? Kokr! Nedělej na mě tyhle oči, vždyť víš, že ti to nepomůže. Ne. Máš to, já se jdu v klidu opalovat. Moc ti děkuju. Nemáš vůbec zač. Za chvilku jdi natáčet. Neboj. Jdiš natáčet. No jo. Takže ahojte. Já vás vítám u dnešního videa. A dnešní video je Leposo na výměnu. Já vím, v komentářích jsem psala, že už Leposo nevyměňuju, protože jsem se měla vyměnit Leposo Eny a Bella. Tohle byly ty komentáře, jestli bych nevyměnila LPS. A konečně víte už moje poslední rozhodnutí. Dříve jsem si to tady, jak už jsem prvé říkala, měla vyměnit z LPS Eny a Bella, ale jelikož jsem pak zjistila, že vlastně prostě mi to nepošle, že to LPS ani nemá. Že prostě to jenom dělá, že je má a určitě by to byl podvod. Takže tak a já vám teda ukážu teď ty LPS, co vyměním rozhodně a ty, co vyměním možná. Takže nejprve ukážu LPS, ty jenom, který vyměním určitě.
o kterého jste si snad všichni nejvíc psali. Jak už jste z komentáře mohli, omlouvám se, jak už jste z komentáře mohli poznat, vyměňuju. Jaguara. U mě to je teda Fešanda. A takže tak. A vyměňují opravdu jenom možná, jak tyto LPS byly. Prostě tyhle, jak vyměňují opravdu jenom možná. A ještě tady tu kočičku vyměňují opravdu možná, protože to je pohlednicová. Takže opravdu nevím, možná. A prostě tyhle, ty, co jste viděli prvé, vyměňuju určitě. A chci vám ještě říct, že kdybyste se se mnou chtěli vyměnit nějaký z těchto LPS, musíte mít e-mail, já nic jiného nemám, takže jenom e-mail, aby jsme se mohli tam domluvit. A pak musíte posílat jako první vy, protože já se bojím prostě o to podvedení, protože já jsem vyhrála už prostě několik soutěží, ale žádná cena mi ještě nikdy nepřišla, takže prostě chci, abyste to poslali první vy a nebojte se, já vás neuklamu. No, takže tak. A co jsem to ještě chtěla? Co jsem to chtěla? Já ani nevím, co jsem chtěla. Budete poslat jako první film. Jo. Ne, já to ztratila. Zapomněla si říct, že vyměňuješ... Jo. Že vlastně... ty LPS může vyměnit jenom jednomu člověku, jenom jednomu prostě, takže beru nabídky, prostě dobrý nabídky, které se mi budou líbit. Nabídky prostě dobrý, no. No, takže tady, teď půjdeme asi na vady. Jako první tu máme teda tohoto koně, ten je bez vady, má teda... tu hlavu rozpadací a můžete si ho naskenovat. A má dírky. Jako v těle. Vidíte třeba tady jednu dírku. A není prostě bez poškození, nemá rezavý krček, jak jistě můžete vidět, že je bez poškození. Jako další tu je Fešanda. Ta taky nemá snad žádný vady. Dá se jí ta hlava prostě takhle otevřít a on vadu tady teda žádnou nevidím. Jo, tady. Tady má smítko, což jsem teď sundala, ale tady v oku má trochu větší vadu. Počkejte, já to zaostřím. Tady vidíte, ono to tam má jakože odřený v tom oku. Takže to tam má takhle odřený. Je trošku špinavá, ale to umyju. A tady to už se asi spravit nedá, takže bude takhle s okem. No, takže takhle. Jako další tu teda máme tuto kočičku. Teda pohlednicová a vady už vidíte rovnou. Je prostě špinavá. Tady na puse, vy to možná nevidíte, ještě tady na noze někde to měla. A tady tu pusu má odřenou. Nebo není jako odřená, ale já jsem tady laposlednou měla v batohu prostě. A pak je vyndám a tohle kočička tady má tohle, docela jsem to umyla, ale stejně to je vidět. A Ridian má tady vzadu takový kolečko, který už nejde umýt, což mi připomíná, že tady vzadu to má taky špinavý. Tady.
jinak všechny pečopáky před výměnou samozřejmě umyju, takže tak. Jako další to je teda tento pejsek. Ten má, ten jako někdy stojí, někdy nestojí, takže s ním to je takový to. Prostě když ho chcete postavit, ale musíte si přát ho postavit, protože jinak prostě musíte ho postavit pevně. Na koberci skoro moc nedrží, no, takže jdem na vady prostě. Tady má takový červený duplík. Vůbec nevím, od čeho to je. Takže už to viděli, ten duplík. Jinak vypadá bez vady. Jinak je bez vady. Duplík. Jinak žádný vady na něm nevidím. Nemá rezavý krček. Gumičku, pokud byste chtěli, tady z toho jeho krku, tak by se mi odstranila. Ale kdybyste třeba chtěli, tak bych vám ji tam nechala, tu gumičku. Jako další, které máme tuto sovu. Nemá rezavý krk, má utrhovací hlavu, to nebudu ukazovat a můžete si ji naskenovat. A je jenom takhle trošičku, má tam namalovanou čáru, jak můžete vidět. Tady mám prostě čáru. Je trošku špinavá, ale jak jsem už říkala, všechny pečupy umeju, než vám ji pošlu. Takže já pokusím se omejit ovšem. Jako další to je tento psík. Vidíte, zase špína vzadu. Tady je, tam je nějak trochu pomalovaný, nevím proč, já ho nepomalovala. Nevím, proč tam je pomalovaný. Lepas má tady, není falešný, je teda trochu špinavý. Ale jinak na sobě žádný vady nemá. Tady dole jsem se ještě všimla to kolečko, ale to nevím, jestli tam má být. Takže je, jdi pryč. Solo, jděte pryč. No takže jednoduše tento psík. To mám říkat já. Aha. No takže prostě tenhle psík. Jako poslední tu mám toto morče. To vidíte, vypadá bez poškození. Má teda magnetek. Tady má napsaný, kdy bylo vyrobeno. A bylo vyrobeno z roku 2004. Má teda magnet. Zaostři se! Jo. Měli mi to zaostřit. Má magnet, má ho trošku jakože špinavý ten magnet, vidíte? Krček rezavej. Krček ani není vidět, jestli by ho měl rezavý nebo ne. A je trošku špinavý. No, takže tak. No, takže to byly ty lepasy. A já se s váma už budu asi loučit. Rozhodně pište a beru teda dobrý nabídky. Omlouvám se. Mějte se krásně a čau! No co, nekruť očima. Už to ukončila. Ne, neukončila ještě. Proč pak? Jo, vojs. Mějte se hezky, mějte se krásně, čau. Prostě se mějte hezky a čau. Počkej, já nechám tam teď mluvit. Kde je? Jo, tady. A čau! Prostě čau! Čau!